Čau, tady je Random Innkeeper a dneska ti ukážu, jak rozbourat kuře. Když kupuješ kuře, většinou ho dostaneš takhle. Nejdřív ho trošku upravíme. Vytáhni založený křídla a stehna a odřízni krk. Pak se může začít porcovat. Já začínám od křídel. Jak vidíš, křídlo má tři části. Někdo odřezává jen letky a pak má k dispozici křídla třeba na grilování. Já křídlo odříznu v prvním kloubu. Ten si můžeš nejdřív nahmatat prstama a v místě, kde cítíš, že mezera, řízni. Je to přímo do chrupavky, takže to jde snadno. Dále jsou na řadě stehna. Tady je důležitý si uvědomit, kde končí prso a začíná stehno. Když kuře obrátíš, je krásně vidět tvar stehna, který nožem obřízneš. Vidíš tady to místo, kde není maso, ale jen kůže? To je ono. Tam zařízni. Nemusíš ani moc do hloubky, protože když povolíš kůži, stehno jde samo vykloubit a pak už je snadný kost obět a uříznout tak stehno. No a kuře má stehna dvě, takže to samý udláš i na druhé straně. Nakonec odřízni prsa. Napni si na nich kůži a kuře polož na záda. Prstama si nahmatej hrudní kost uprostřed. To bude tvůj pomocník. Nařízni kůži podél sterna a dlouhýma tahama nože se nech vést podél kosti, až dokud nebude prso úplně uřízlý. Snaž se, aby na kosti zůstalo co nejméně masa. Dej si na čas a odřízni to pořádně. Kuřecímu prsu, na kterým zůstane část křídla, se říká suprém. Všechny části kuřete očisti, to znamená odřízni přebytečný tuk a případné nečistoty. Tady ta část, co ti zbyla, se nazývá skelet, nebo taky karkas. Ten nevyhazuje, je to výborný na vývar. A tady máš rozbouraný kuře. Křídla, dvě prsa a dvě stehna. S tímhle návodem už nikdy nemusíš kupovat jednotlivý části kuřete, ale zvolit tuhle levnější variantu. Ještě ti ukážu, jak vykostit kuřecí stehno. Na to je nejlepší malej nůž, nebo úplně nejlíp vykošťovací. Nožem stehno nařízni podél obou kostí a postupně seřezávej maso od kosti. Pak odřízni oba konce kostí, takže ti maso bude držet jen na kloubu, který opatrně obřízni dokola, ale snaž se, abys neprořízl kůži. Zase je tvým cílem kosti odříznout tak, aby na nich zůstalo co nejméně masa. Já doufám, že se ti video líbilo. Děkuju mým patronům, bez kterých by tohle video nevzniklo a budu se na tebe těšit zase někdy příště.